Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Myslíte si, že nesmrtelnost je pouze fikce? Že jediný, kdo může přežít všechno, je jen Chuck Norris? Možná se budete divit, ale ve skutečném světě je to i možné. Pokud nepočítáme neprokázané případy lidí v minulosti, jsou tu živočichové, kteří opravdu přežijí i skutečné peklo. A mezi ně patří želvušky. Možná si říkáte, Co to kurva je? Ale dnes si řekneme, co vše dokáží přežít, proč tomu tak je a jakým způsobem mohou být i prospěšní pro nás, lidskou civilizaci. Mrkněme se tedy tomu na zoubek. Želvušky jsou malí, 1 mm velcí živočichové, které uvidíte jedině pod mikroskopem. Mají celkem 8 končetin a hodně připomínají tvar malého medvídka. I když jako nevím, jestli bych si to chtěl ve větší velikosti pochovat, pokud však na ně sáhnete, mají tvrdý povrch, stejně jako kudlanky nebo kobylky. Žijí všude, od studených ledovců, přes slaná moře, až po vyprahlé pouště, běžně na povrchu lišejníků, řas, mechu či dokonce květin. Žijí tam z důvodu jejich jídelníčku, buňky rostlin, řas, bakterií a dalších podobných mikroskopických živočichů. Kladou oplodněná vajíčka, ze kterých po 2 týdnech vylezou plně zdatní jedinci. Celkem jich je ve světě 1000 až 10 000 druhů. Želvušky vždy fascinovaly už od jejich objevu roku 1773. Přežijí všechno, vroucí vodu 120 až 150 stupňů Celsia, mrazy blížící se pod minus 272,8 stupňů, a to i klidně 20 let. 6-hodinový tlak 7,5 gigapaskalů, což je tlak 180 km pod povrchem Země. 30 let bez jídla a vody. Radiaci až tak velkou, neboli tisíckrát větší, než kterou by přežil člověk, že žijí i kolem Černobylu a dokonce byly i několikrát bez jakékoliv ochrany vypuštěny do vesmíru. Navzdory tomu všemu a Bůh ví čemu všemu dalšímu, přežili a byli schopné se nadále rozmnožovat. No a jaké je to tajemství jejich nesmrtelnosti? Odpověď zní anabióza. To je stav, kdy se jednoduše řečeno uzavřou a sníží svou aktivitu těla na úplné minimum. To je i důvod, proč díky jejich pevnému povrchu vydrží extrémní teploty po radiaci a také proč vydrží bez potřebných živin i desítky let. Dále se třeba zjistilo, že produkují speciální protein, jenž je chrání před poškozením DNA. Zní to sice neuvěřitelně, ale tento protein se dá úspěšně aplikovat i na lidské buňky a jejich poškození se snížilo o 40%. Pokud by se tedy podařilo vědcům aplikovat tento protein i do samotného člověka, otevřel by se nám velké možnosti. Mohli bychom tak snadněji cestovat vesmírem a látka by nás ochránila i před různými nebezpečnými chemikáliemi či nemocemi. A to neplatí jen pro lidi, ale i pro jiná zvířata. Jak vidíte, tito nesmrtelní tvorečci nám skutečně mohou v budoucnosti pomoci. A i kdyby celý život na Zemi zanikl, stále tu bude někdo, nebo spíš něco, co by ho mohl znovu obnovit. Díky za shlédnutí tohoto kratšího videa, snad vám přišlo i zajímavé, můžete mě sledovat na Twitteru ohledně novinek na tomto kanále a zatím čau.